A už nahráváme přesně v 11 hodin. Krásný den ještě jednou na Telegram. A s živým vstupem, který se jmenuje Super život a generativní otázky, nebo který se jmenuje, co to je vlastně super život, protože v téhle, na tomhle chatu telegramovém probíhá právě obrázková série příspěvku generování super života. Generování mimo jiné, než začnu mluvit o super životě, co vlastně znamená generování. My jsme v téhle realitě zvyklí tvořit a v určitý moment ta tvorba nabíde maxima a už nám přijde, že už se vyčerpalo to, co jsme s tím byli schopni dosáhnout a začneme to ničit. Tvorba, destrukce a znova tvorba, destrukce je způsob, jakým spousta z nás tvoří v téhle realitě. A v Access Consciousness se díváme na to, že můžeme generovat, že můžeme začít a neustále přidávat, používat ty prostředky, které v Accessu máme pro tvorbu a neustále přidávat a tím vytvářet věci jako stále větší a nemusíme je za každou cenu zničit, abychom mohli vytvořit něco nového. Takže tomu fenoménu, kde neustále přidáváme nové a měníme to, co nefunguje a ptáme se potom, co dalšího ještě možné se říká generování. A co je to ten super život? Super život je život, ve kterém nejsme nikdy sami, život, ve kterém nejsme oddělení. Začnu úplně od začátku. Access Consciousness se na nás dívá jako na nekonečnou bytost, která nežije jenom tenhle jeden život, která nemá jenom tohle jedno tělo. Dívá se na nás jako na nekonečnou bytost, která si vybrala teď žít tady na téhle planetě a vytvořila toto tělo. A super život je život, ve kterém si uvědomujeme sebe sama, co by nekonečnou bytost a víme, že nekončíme tam, kde končí naše tělo, ale že stělesňujeme i celou tuhle realitu, že v podstatě jsme neustále v kontaktu s každou molekulou v celém vesmíru a že dokážeme tvořit s každou molekulou v celém vesmíru. A v Access Consciousness ty prostředky, které máme, a jedním z nich jsou generativní otázky, a o kterých budu mluvit dnes a dalším z prostředků pro tvorbu je volba a dalším z prostředků pro tvorbu jsou možnosti a dalším z prostředků pro tvorbu je přínos nebo příspěvek, který můžeme obdržet od vesmíru v momentě, kdy začneme používat ty generativní otázky. A pomocí těchto prostředků tvoříme nejenom sami za sebe a nejenom oddělení od všeho, ale tvoříme s celým vesmírem. Vesmír je tady pro nás, naslouchá nám neustále, ale kolik z nás se naučilo, když jsme byli malí, když jsme dospěli, a komunikovat s vesmírem. Kolik z nás se vlastně naučilo, že si můžeme žádat, že vesmír reaguje na stav naší mysli. A to je to, o čem bych v tomhle živém vstupu chtěla mluvit, protože je hezké říct si, že super život je život ve spojení, ve společenství s celou planetou, s každou molekulou. To zní samozřejmě krásně, pro některé romanticky, pro některé ulítle, ale hlavně značně neprakticky. Ale v Accessu máme prostředky, které to dělají naprosto praktickým, naprosto pragmatickým a učí nás vlastně, jakým způsobem můžeme zadat to, co bychom chtěli, jakým způsobem můžeme v našem životě vytvořit více toho, co bychom chtěli a přestat tvořit to, co nechceme a co se neustále ukazuje. Proč se v našem životě ukazuje neustále víc toho a toho, co třeba vůbec nechceme a co nás maximálně vytáčí? Právě proto, že na to zaměřujeme pozornost. A jedním z prvních, jestli ne úplně prvním prostředkem, který se v Access Consciousness naučíte a dozvíte, jsou otázky. Tam, kde jsme v otázce, nebo tam, kde jsme otázkou, tak nám vesmír bude neustále představovat nové a nové a nové možnosti, ze kterých my si můžeme vybírat. Tam, kde dojdeme k závěru, tak nám vesmír nemůže nabídnout nic jiného a my budeme schopni registrovat jenom to, o čem jsme se rozhodli, že je to tak a tak. To znamená, že v naší realitě se bude ukazovat a ukazuje jenom to, pokud zacházíme do závěru, jenom to, o čem jsme usoudili, že je to tak a tak. Spousta z vás na tomhle chatu vím, že už máte za sebou Access Bars training a tam jste se o tomhle dozvěděli dopodrobna. A v podstatě to funguje tak, že když si řekneme, že něco stojí za houby, tak uvidíme jenom ty aspekty toho,
tady téhle záležitosti, které stojí za houby. A tam, kde to pro nás funguje a tam, kde jsou záležitosti, které nám přispívají, vůbec neuvidíme a nejsme tím pádem schopni ani přijímat. Tam, kde se rozhodneme, že je něco dokonalé, přestože to dokonalé není, ale my v nejrůznějších pod vlivem manipulace, někdo nám něco navykládá, pod vlivem zamilovanosti, kde vidíme přes růžové brýle, pod nejrůznějšími dalšími jinými vlivy se můžeme rozhodnout, že něco je naprosto dokonalé, že už to nemůže být lepší. Pak uvidíme jenom tady tohle, ale neuvidíme, kde nás ta osoba třeba podvádí, nebo kde nás pomlouvá, nebo kde se nás snaží zneužít. Takže je vždycky lepší vědět, co se děje, než ty informace o tom, co se děje, budeme mít k dispozici, pokud jsme ochotní být v té oblasti a s tím tématem otázkou, než dojít k závěru a vlastně zajistit to, že nám vesmír může nabízet a ukazovat jenom to, co už si myslíme. V podstatě možná na základě toho, co jsem právě řekla, už to spoustě z vás začalo docházet nebo už to používáte dlouho. Zdaleka ne všechny otázky jsou generativní. Generativní otázky jsou otevřené otázky na vesmír. Vesmír, co je k tomu zapotřebí, abych generovala, vytvořila svou finanční situaci jako mnohem expanzivnější, než si vůbec dokážu představit. A vesmír už se zajímá o to, co vlastně bychom rádi vytvořili a už nám začíná přispívat. My aktivujeme kvantová zapletení pro tvorbu toho, o co si žádáme. Vesmír, co je zapotřebí k tomu, abych vytvořila svou finanční situaci jako daleko expanzivnější, než si vůbec dokážu představit za hranicemi mých nejdivočejších snů. A ti, kdo už jste tady chvilku, víte, že jsme tady párkrát sdíleli video s čistícím prohlášením Access Consciousness, co můžete použít hnedka po té, co položíte generativní otázku, je a všechno, co mi to neumožňuje, right on wrong, good and bad, potom pop, all night show, boy, spovat jsem byl. A ti z vás, kdo neznáte čistící prohlášení, si to tady v téhle skupině najděte, protože vám to potom teprve začne dávat smysl, co vlastně se tím stíhá a jakým způsobem to funguje. Zase jeden z nejzákladnějších prostředků accessu, který neexistuje v žádné jiné modalitě a který pro nás tvoří, ale musíme se často přesvědčit o tom, že pro nás tvoří, jak jsem slyšela o čistícím prohlášení poprvé, tak jsem si myslela, že se někdo zbláznil. Takže generativní otázky jsou otevřené otázky, kde neznáme odpověď a kde vlastně vybízíme vesmír, žádáme vesmír k tomu, aby nám ukázal další možnost. To je k tomu zapotřebí vytvořit tvůrčí tým, který si bude navzájem přispívat a který bude dohromady tvořit daleko více než každý zvlášť s naprostou lehkostí. A všechno, co to neumožňuje, right and wrong, good and bad, potom pok, all night, shot, boys, povac, ambience. Co je k tomu zapotřebí vytvořit pro mé podnikání a nadšený tým, který si bude navzájem přispívat a který bude tvořit dohromady daleko, daleko více, než co dokážeme vytvořit každý z nás zvlášť. A všechno, co to neumožňuje. Right and wrong, good and bad, potom pok, all night, shots, boys, povac, ambience. Další z generativních otázek. Pokud hledáte partnera, pokud hledáte bydlení, pokud toužíte vytvořit více peněz, pokud máte zájem o nové kolegy, o nové projekty, rozhodně se vyplatí používat generativní otázky. Co je k tomu zapotřebí, aby tady tenhle telegramový chat rostl se stejným zápalem pro Access, jaký mám už za posledních 12 let já. A všechno, co to neumožňuje, right and wrong, good and bad, potom pop, all night, shots, boys, povac, ambience. Samozřejmě, pokud někdo máte známé nebo přátelé, kteří tady ještě nejsou a kterým by tyhle prostředky přispěly pro tvorbu života z lehkosti a z radosti, tak každý je vítaný. Co nejsou generativní otázky? Jak jsem to mohla takhle zblbnout? Uvidíme zase jenom to, kde jsme udělali něco špatně
a neuvidíme, že to, že se něco možná z našeho úhlu pohledu nepovedlo, je ten největší přínos, který jsme možná vytvořili. Velice často, když třeba odejdou lidi z našeho života, tak si uvědomíme až po několika letech, že nás, jakým způsobem nás vlastně brzdili, jakým způsobem nás vlastně drželi zpátky a že jenom díky tomu, že se vytratili, jsme do našeho života byli schopni pozvat někoho s úplně jinou a daleko přínosnější energií. A tady o tomto jsem se já přesvědčila tolikrát v rámci spolupráce, v rámci vztahu a v rámci nejrůznějších vaze na lidi kolem mě. A velice často musí náš život opustit někdo, kdo naprosto blokuje přijímání, někdo naprosto blokuje a omezuje jeho rozkvět, protože nám neustále ukazuje, jak jsme hloupí, protože nám neustále ukazuje, jak jsme malí, protože nám neustále ukazuje, že to nejde. Přestože my víme, že to jde, ale máme tendenci věřit někomu, kdo nás na základě jejich závěrů neustále vrací do kontrakce namísto toho, abychom si mohli vybrat tvorbu. Takže generativní otázky nejsou otázky, na které už známe odpověď. Nejsou otázky, ve kterých už je závěr. Jak jsem to zase mohla takhle zblbnout, je jeden z případů. Co tady dělám blbě? Ale generativní otázka není ani, jakým způsobem to můžu vytvořit tak, aby mi v pondělí přistálo na účtu 500 000. Té otázce, jakým způsobem to můžu vytvořit tak, aby mi v pondělí přistálo na účtu 500 000, jsou dva závěry. Za prvé, že ty finance musí přijít na účet, to když vám někdo chce něco věnovat a dá vám to místo toho ve zlatě a přinese vám to domů. Další závěr je, že to musí být 500 000. A další závěr je, že to musí být v pondělí. Tři závěry, kterými omezujeme tvorbu naší finanční situace, protože vesmír nám toho 500 000 může poslat a může nám poslat 5 000 000. A pokud si nediktujeme podmínky, pokud žádáme vesmír pomocí té první otázky, kterou jsem položila, tak a ukazujeme vesmíru, že jsme ochotní mít ten rozlet a mít tu transformaci a mít tu změnu, tak nám vesmír začne přihrávat peníze a my se budeme schopni stát energií peněz způsobem, který je udržitelný, způsobem, který změní naši finanční realitu a velice často, pokud používáme otázky, které nejsou generativní, to znamená otázky, které obsahují závěry, tak si v podstatě dokazujeme, že my tvořit nemůžeme, že my nejsme tvůrce. Ale to je jenom vlastně ten způsob, jakým my se snažíme diktovat vesmíru podmínky, ale vesmír má k dispozici úplně jiné možnosti a úplně jiné prostředky, než my dokážeme přehlídnout, než my dokážeme vidět. Takže kontrola tom, jakým způsobem to k nám přijde, je na vesmíru. A já budu tady o tomhle mluvit znova na sérii obděčnosti, která startuje v pondělí a která probíhá sice na Facebooku v uzavřené skupině a já vím, že ne každý z vás, kdo jste tady na Telegramu máte Facebook a není třeba mít Facebook tomu účastnit se té série. Já budu po každém díle posílat nahrávky a můžete mi posílat i svoje dotazy anebo svoje postřehy tady k tomu tématu. Vděčnost je další generativní energie vedle otázek, která nás otevírá pro tvorbu a která dovoluje vesmíru posílat nám více toho, co bychom rádi, namísto toho, co nechceme. A v podstatě pro mě před těmi 12, 11 lety, kdy jsem začala objevovat prostředky Accessu, se změnilo úplně všechno. A s tím, kdy jsem přenastavila svůj vnitřní svět z těch závěrů a v podstatě pevných úhlů pohledu,
ze kterých jsme tady zvyklí fungovat, kdo je kdo, co je co. Co když věci můžou být ještě trošku jinak, když si na ně nevytváříme ty pevné úhly pohledu. To neznamená, že si nemůžeme být vědomí toho, co se děje, a to je taky zapotřebí k tomu, abychom se mohli pohybovat dopředu a nenechávali se zastavit třeba těmi, kdo se nás snaží zastavit, nebo těmi, kdo nám nebudou přispívat. Samozřejmě, že je důležité vědět, kdo stojí před námi, ale v momentě, kdy si o tom vytvoříme závěr a pevný úhel pohledu namísto toho, jenom abychom si toho byli vědomí, tak už nás to zase omezuje, protože to musíme držet jako pevné. Když si uvědomíme, OK, ale tahle osoba vůbec není spolehlivá, to není někdo, kdo mi bude přispívat, to není někdo, kdo když se domluvíme, tak tam bude, to není někdo, kdo když se domluvíme, že pro mě něco udělá, takže to udělá. Díky, byla jsem velice ráda za veškeré naše výměny a naskytla se mi jiná příležitost. Třeba se v budoucnu ukáže ještě nějaká další možnost. Pro teď jsem velice vděčná za všechno, co jsme si ukázali, nashledanou. A můžeme začít tvořit s někým, kdo nám opravdu bude přispívat a s někým, kdo bude skutečným přínosem a s někým, kdo uvidí ještě další věci, které my možná nevidíme. A protože má zájem na tom expandovat společně. Takže co všechno bude možné ve vašem životě a co když můžete vytvářet super život v momentě, kdy začnete i vy používat tady tyhle prostředky a přenastavíte svůj vnitřní dialog ze závěru a z pevných úhlů pohledu do otázky. A vděčnost je jednou z energií, která tady tohle naprosto zesiluje, protože v momentě, kdy se nám daří, v momentě, kdy se nám začne dařit, v momentě, kdy začneme tvořit, tak samozřejmě je na místě vděčnost, abychom ukázali vesmíru, tohle je super, a díky vesmíru, tohle je úžasné. A nejenom vděčnost vůči vesmíru, vděčnost vůči všem, kdo jsou kolem nás. A vděčnost i za věci, které se nám podařilo vytvořit a za situace, které se nám podařilo přitáhnout. Vděčnost je první krok a další krok je, a jak se to ještě zlepší. Že spousta z nás v momentě, kdy něčeho dosáhneme, tak si něčeho, o čem jsme si ani nemysleli, že toho můžeme dosáhnout. Něčeho, o čem jsme si ani nemysleli, že to můžeme mít. A s excesem se vám budou dít tyto zázraky. Tak spousta z nás usne na vavřín, řekne si, wow, tak tohle je úžasné. Vůbec jsem si nemyslela, že by se něco takového mohlo stát. Tohle je dokonalost. V momentě, když si řekneme, že je něco dokonalost, tak jsme tomu dali strop. Excesu se na to díváme jako na něco úžasného, jsme na to vděční a ptáme se, wow, vesmíre, díky, tohle je super, obrovská vděčnost a jak se to ještě zlepší a jak se to ještě zlepší a jak se to ještě zlepší. Pokud se vám něco nepodaří, pokud něco nedopadne tak, jak jste chtěli, ok, vesmíre, tohle není tak, jak bych to chtěla mít, jak se to zlepší, ukaž mi, jak se to zlepší. Mimochodem doporučuji používat tu otázku v tomhle tvaru, jak se to zlepší, ne jak to může být ještě lepší, protože tam se jakoby ptáte po svolení, někoho žádáte o dovolení, aby to mohlo být ještě lepší, ono to může být lepší, stačí o to požádat, jak se to ještě zlepší a zlepšit se to může bez jakéhokoliv vašeho přičinění, prostě tím, že o to požádáte. Byli byste ochotní mít snadný život a byli byste ochotní mít radostný život. V podstatě není nic, co bychom proto museli udělat. Co je třeba je přenastavit náš vnitřní dialog do otázky a otevřít ho vědomí, otevřít ho možnostem, které pro nás vesmír má, tak jako tak. Vesmír pro nás má možnosti. Ale pokud my se po nich neptáme a pokud si z nich nevybíráme, tak leží ladem a nemůžou nám přispívat. A my se divíme, jak je možné, že to někdo má tak snadné, jak je možné, že to někdo má tak na pohodu, ale už nevidíme, že se neustále zasekáváme v tom, že to pro nás možné není, že to máme komplikované. A já
jsem zářným příkladem toho někoho, kdo vytvářel svůj život z nemožností. Já jsem tady v Holandsku měla pocit, že se nemám jak pohnout z místa, že stojím na mrtvém bodě a že z něj v podstatě ani není cesta napravo, nalevo, dopředu nebo možná dozadu, ano. A když jsem byla doma se dvěma dětmi, sice jsem měla diplom stavební inženýrka, ale věděla jsem, že se tím nikdy nechci živit. A neznala jsem tady poměry, neznala jsem tu společnost, neznala jsem možnosti, jaké poskytuje, a celá rodina mi tvrdila, že vlastně nic nejde. Pak se objevil Access Consciousness a narazilo všechno. Naprosto bez přičinění kohokoliv v mém okolí. Čistě díky tomu, že jsem se začala ptát po možnostech, aniž bych je viděla, aniž bych měla představu toho, že existuje ještě něco jiného, než to, co žiju a co je nesmírně těžké a komplikované a složité, začal vesmír bleskovou rychlostí ukazovat možnosti organizování kurzu, možnosti facilitování sezení, možnosti stýkání se s ostatními, možnosti generování financí tam, kde jsem myslela, že žádné neexistují, a tam, kde mi i ostatní tvrdili, že to je opravdu složité pro mě, co by Češku, bla, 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 bla. Jsem velice rychle začala generovat daleko víc financí, než ti, kdo mi tvořili, než ti, kdo mi tvrdili, že nemůžu. Takže možné je úplně cokoliv, pokud přestaneme omezovat, blokovat svůj vesmír a začneme fungovat z otázky. A samozřejmě, že nám do toho bude kecat hlava. Samozřejmě, že nám to hlava bude spochybňovat. Od toho máme tak se spoustu dalších prostředků. Já nechci v tomhle živém stopu zabíhat ještě na dalších 10 míst. A samozřejmě, že hlava není zvyklá fungovat z možností. To je naše vědomí, které nám ukazuje možnosti. To není mysl. Abychom tu mysl utišili anebo obešli, máme v Accessu obrovské množství prostředků. O těch se bavíme na spoustě tréninků, které v Accessu máme. Jeden z nich je vděčnost. Je nespočet. Takže super, že jste tady na Telegramu, co tady všechno můžete objevit o Access Consciousness. Na Facebooku mám, pro ty z vás, kdo tam jste, mám skupinu, která se jmenuje Vytvoř svůj život, kde jsou desítky a možná za těch posledních 5 let, co existuje, stovky nejrůznějších prostředků a je tam obrovská spousta videí, které představují a tyhle prostředky. Další zdroj informací je můj YouTubeový kanál, kde jsou videa seřazené do nejrůznějších playlistů, kde se můžete dívat na podobné živé vstupy za posledních 5 let pospátku i v češtině. A spousta, většina toho obsahu, který tam je v českém jazyce. Co všechno je opravdu možné v momentě, kdy začneme pokládat generativní otázky a ptát se po možnostech a jak může vypadat váš život za rok anebo za 5 let v momentě, kdy se přenastavíte ze závěru, ze soudu, z pevných uhlů pohledu do konverzace, komunikace s vesmírem. A to není jenom vesmír obecně, to jsou samozřejmě i veškeré vztahy. Tam, kde začneme používat otázky, tak se dozvíme daleko víc toho, co potřebujeme vědět, než tam, kde jenom s ostatními sdílíme svoje závěry a svoje přesvědčení a oni s námi sdílí svoje závěry a přesvědčení a společně se nedostáváme nikam. Pokud tvoříte v rámci týmu, tak tvorba z otázek a z nejrůznějších dalších energetických prostředků Accessu, tak jako jsme třeba měli 5. video v té sérii přijímání financí, která tady běžela velice nedávno, energetické tahy. Pokud i s týmem používáte tady tyhle prostředky, tak vaše tvorba bude expandovat daleko rychleji než bez nich. Takže díky všem, kdo jste se dívali, všem, kdo se budete dívat později, snad tohle nějakým způsobem přispělo, jaké by to bylo nežít omezený život, ale žít a vytvářet a generovat super život. A nádherný víkend na Slovensko, do Česka a všem, odkud tady jste. Pa, pa.